kdyby nebylo poptávky, asi bych se nerozhodl, ale to neznamená, že bych o té otázce nepřemýšlel. Pro mě ta otázka stála tak, zdali jsem z dostatek už zralý a prošlý životem, abych si mohl odpovědět na otázku, zdali jsem schopen přijmout odpovědnost. Stav společnosti navíc je takový, že už jsem se říkal, že nestačí pouze se vyjadřovat uměleckými prostředky, metaforou, zkratkou, šifrou, což je umělecká práce, a rozhodl jsem se tedy do toho vstoupit jako občan. Proto já to tady znám od malička a... To se jmenuje jak ten park tady? Ten park se jmenuje Santoška, od malička tady bydlím. Tak odtamtať je teda takovej pohled prostě na hrad, na celou tu Vltavu a na celou Prahu, protože to národně vyšší než všechny baráky. To je neuvěřitelný pohled. No. Takže ono jsou, no, ta Praha je krásná. Je marný. Tak se to ještě nějaký čas vydrží, no. Opravdu člověk to musí vážit, protože taky nemusí být příští rok. Kde jsou psi, ale? A my ještě pan fotograf. Počkejte. Jo, tamhle jsou. Já se musím honit. Při... Jo, už jsou dole. Tak jo, mě. Ještě jenom pan Janek. Jo, on je, jo. Musorský umí ten dav a má ho jako takový rozervaný dav, dav, který je potknuto, dav jako bojary, který naopak i ve melodickém frázování to jde směrem nahoru a končí to takhle, nevohýbá se to. Tak tadyhle je krásně zase z dálky se liné ten začátek jícní a do toho zní jenom velký tam-tam, tedy gong. Musorský, když to viděl na divadle, tenkrát už propadal tedy svýmu alkoholismu silně, tak byli svědci takových divných záležitostí, že třeba když bouchli vždycky do toho gongu, tak se Musorský vyskočil a zhluboka se klaněl k zemi. Nevěděl nikdo, proč to dělá, ale měl takový různý věci. Samozřejmě problémů v téhle společnosti je až nad hlavu. Jsou to problémy ekonomické, jsou to problémy i mnohdy strukturální, ale nejdůležitější je, že máme poměrně fungující systém, ale jde o to, jak je naplněn. Čili ten problém je mravní. Celý ten problém je v lidech.